Tradiční, tentokrát již 56. Japkancová pouť se opět konala nedaleko rotundy svaté Kateřiny v České Třebové. Ochutnat bramborovou pochoutku přišla řada lidí, které ale tentokrát nemile překvapilo deštivé počasí. Letošní Japkancová pouť byla již 56. v pořadí. Vzniklo to z toho, že sem procesí chodili k rotundě svaté Kateřiny a místní chalupníci, protože u nich vesměs přespávali, byli ze širokého okolí, tak je hostili právě těma japkancema. První byla, co já si pamatuju, v roce 1962. A to se nedá s dnešní japkancovou poutí, ale vůbec srovnat. Na přípravě bramborové pochoutky se i letos podílela řada dobrovolníků. Letos děláme také každý rok, pokud není jubilejní, tak z 10 metráků brambor, 120 kg tvarohu, 45 kg práškového cukru, 40 kg krupice, 45 kg másla a 480 vajec. Od 6:30 od rána zhruba do 5:00, do 6:30 odpoledne, záleží na tom, jaký je odbyt, jak to odsejpá, protože každý ten rok je trošičku jiný. Já sama sem chodím možná už 35 let. Organizátorům a návštěvníkům letos počasí příliš nepřálo. V minulosti to však bylo i horší. Dokonce i propadalo sněhem, mráz byl. Pamatuju se, že bylo ráno napadáno 5, možná i více centimetrů sněhu. Dalo by se říct všechny druhy počasí, které se mohou v listopadu vyskytnout. Hráli jsme tady v krátkých rukávech taky, to ano. Někteří návštěvníci ochutnali japkance vůbec poprvé. Jsem přijel do České Třebové až ze Zlína. Chtěl jsem ochutnat tady tu místní specialitu. Mám to poprvé a je to skvělý. Babička dělá dost podobný a chutná to úplně stejně, opravdu jako od babičky. Výborný. Připraven byl i bohatý doprovodný program. K poslechu zahráli kluci Janíčkovi a připraveno bylo i tradiční hlášení policajta. Nástrojů se také chopili japkancoví umělci anebo kapela Medvědi.